mohla bych se vás zeptat, jaké je vaše vysněné místo? Dobrý den, ta moje vysněné místo. Anketu o tom, jestli víte, kdy se narodil Lukáš Kobrla. Tak 20 už mu bylo, ne? No, to už dvakrát. Jemu je tak 60. K typuju 33. Tak to fakt nevím, tak kolem 90. No, děkujem za odpověď. My jsme jezdili do takového jednoho rybníku, který se měl Šelša, kde jsme se koupali na zimu. Tam jsem objevoval krásu ženských těl. No a tak. Velmi inspirativní. A budu se chodit do kina. Ještě jsem chodil do kina.